Tady ta vila Edvarda a Hany Benešových, která byla přestavěna v takovým podivným stylu, tak jsme ji za nějakých 20 milionů, což byl jako relativně nízký náklad, dali do toho původního stavu a já jsem chtěl, aby opravdu se to vrátilo tam, kam to patří. No. A vždycky jsou takové věci, z kterých máš radost a nikdo je moc neví, tak tohle je jedna z nich. Edvard Beneš vlastně řešil během své politické kariéry dvě poměrně velmi složitý období. To první bylo po Mnichovské dohodě. No, daleko horší to měl potom, když už byl nemocný v roce 1948, kdy vlastně se dostal do situace demise té vlády, tak si myslím, že se správně nerozhodl, ale těžko říct zpětně, jak by to dopadlo, kdyby došlo, já nevím, k nějakému typu občanské války. Dneska si to nikdo nejde představit, takže Beneš, tak jak to byl velký státník a figuroval u zrodu Spojených národů, tak vlastně ten jeho život, nebo ta jeho politická kariéra skončila dost nešťastně. No, tady ta vila je nádherná, jsem strašně rád, že se to podařilo.